Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači. Máme pátek krátce po 17. hodině. Já vás zdravím ze studia Kladno, odkud uslyšíte pořad, ve kterém jako vždy vystoupí Martin Dukát. Martine. Krásné odpoledne, vážení posluchači. A náš milý host, a nejenom host, Monika Piloni, dneska osobně. Jsem moc ráda, že jsem tady osobně a všechny vás zdravím. To je výborné, Moniko, že se zase po delší době vidíme a slyšíme, nejenom slyšíme, a že můžeme dneska tento pořad pro vás uchystat, abyste se dozvěděli nějaké nové věci, nejenom z Itálie. Budeme si povídat o všem, co nás všechno zajímá, co nás trápí. A já ku příkladu dneska si připadám tady jako černá kronika, protože bohužel tento černý pátek zemřela zpěvačka Hana Zagorová, kterou jsme měli všichni rádi a s kterou jsme měli tu čest strávit spoustu času svým během po planetě, s tím časem, který jsme společně strávili na této zemi, takže bohužel už není mezi živými a ať je jí zem lehká. Takže ode mě tolik, protože těch písniček, které naspívala, je kolem 900 a ona udělala spoustě lidem radost, prostě patřila do našeho života a proto je to takové smutné, ale nedá mi to, abych tím nezačala, protože, jak říkám, máme pátek a takový černý, takže i venku se začalo zatahovat a začíná pršet a je to takové, prostě ta doba je taková skoro nostalgická, končí léto a to je vždycky smutné. Nicméně trošku na veselější notu zahrajeme, protože i na vás budou čekat krásné písničky. Samozřejmě které si vzpomeneme také na Hanu Zagorovou. Jasně, to uslyšíte určitě. Takže já teď dám slovo Monice, která je od pondělí tady v České republice a má pro vás připravený spoustu informací, nejenom z domova, ale i ze zahraničí. Takže Moniko, prosím, co je nového v Itálii? No, tak nového v Itálii je to, že jsem stále častěji radši zde, než tam, bohužel, protože stále více se tam i přes velká vedra a jak už jsme o tom mluvili, počasí, které je tam samozřejmě velmi teplejší nebo mnohem určitě teplejší než tady, tak tam stále potkávám teda spousta lidí v FPP dvojkách, takže jak říkám, Italové bohužel jsou masově manipulovaní a podařilo se velkou většinu vlastně dostat tím terorem strachu vyvolávaným vlastně v médiích a tak dále. Takže a politiky. Je. Politiky samozřejmě. Takže je to velice smutná událost, co se to děje s tou Itálií, kterou já vlastně jsem si tenkrát vybrala, jakože tam budu žít, protože se mi líbila z toho důvodu, že teda památky, moře, ale i řeky, jezera, nejenom to moře, tím chci říct, ale že, jo, že tam je vlastně všechno, hory a tak dále. Prostě chtěla jsem tam žít. A družní lidé. Družní lidé. Nemusela jsem tam jako by nějaký uprchlík, jo, nebyla jsem nikým nucená, takže samozřejmě mám na to pohled jiný, ale samozřejmě jsem nikdy nezapomněla ani na rodnou zem, takže jako není to, že bych ta Itálie byla jenom teďkon moje, ne, já mám prostě ty svoje země dvě, ale ta rodná je prostě rodná a vidím, že opravdu je tady velké nebezpečí a co se tady děje dneska, tak mě to velice trápí, proto jsem se snažila nějakým způsobem čím dál tím více nyní přesouvat spíš teda do České republiky a snažím se varovat vlastně nad tím, nad tou hrůzou, co se vlastně už v té Itálii děje, která je o krok dřív v určitých věcech.
A proto se vlastně snažím už několik let informovat, že jo? Ne, protože by mě to bavilo říkat takový smutný věci, ale protože to chci říct kvůli tomu, aby se dalo třeba nějakým způsobem něčemu i předejít. Takže bohužel Itálie teda z velké části lidi prostě mají strach, ta manipulace z médií těch politiků zafungovala a to mě opravdu hodně mrzí, takže z tohoto hlediska se cítím lépe v České republice, si myslím, že zrovna na ty roušky a na tyhle ty věci tady ty lidi jako reagovali lépe, když to chci srovnat. Já mám otázku na tebe, Moniko. Ano, všechno v Itálii začalo dřív. I lidé tam začali možná o něco dřív, nebo možná ani ne. Možná, že my jsme byli rychlejší vnušení vlastně roušek, které si tady lidi šili. V té Itálii to nebylo tak rozšířené. Ale mě jenom tak napadá, že vlastně to dodržování, já nevím, před rokem, kdy teda to bylo opravdu tristní a tlačilo se hodně, vzpomeňme na Draghiho, kterého jsme tady několikrát citovali, co on řekl, jak vlastně byl hnusný na lidi, jak je zastrašoval, tak lidi začali nosit roušky nebo respirátory, protože se báli, že chytějí covid. Báli se hrozně, jo, a nebylo to tam tvrdý. Ale v současné době vidím, že u nás je to volnější, ale v Itálii pořád ty roušky se nosí. Není to z toho důvodu, že proočkovanost v Itálii byla vyšší, než je tady u nás v České republice a lidé vědí, že to očkování nezabránilo v žádném případě tomu, že by byly imunní vůči té nemoci, vůči covidu, ale naopak. A teďka, protože tam bylo tak vysoké procento, to bylo přes 90% ta proočkovanost. Takže teď ty lidé se bojí, že to můžou chytit, protože vlastně ono to svým způsobem zhoršuje imunitu u člověka. Ano. Bojí se víc? Ano. Z tohohle důvodu také? Řekla bych, že tam hraje roli i tato věc, protože samozřejmě poslouchám lidi, když si mezi sebou povídají a já osobně se i ptám některých lidí, takže je tam opravdu ten strach, protože najednou zjistili, že i přes veškerá očkování jsou lidi, kteří to chytili třeba dvakrát za sebou, jo. Takže si myslí, že teda tím, že budou nosit ty roušky nebo dokonce ty respirátory až teda, takže vlastně se budou nějakým způsobem více chránit. Oni si mnozí si uvědomují, že vlastně možná udělali chybu, protože oni tomu věřili, mnozí tomu věřili a mysleli si, že opravdu nic nedostanou, ale po těch zkušenostech, kdy teda jako jsou mnohem víc nemocní i třeba jenom ne jako na covid, ale třeba chytnou víckrát nějaký jiný virový onemocnění respirační a tak dále, jo, tak vědí, že mají asi s tou imunitou opravdu ten problém, že to opravdu asi byla pravda, to, co se říkalo a to byly jsou ty konspirační teorie. To byly ty konspirační teorie, které jsou dneska realitou a mnozí to psychicky nedávají. Já osobně jsem viděla několik případů okolo mě, speciálně jednoho pána, který chodí na kávu do stejné kavárny na zahrádku pod stromy, vyloženě, dá se říct, na čerstvém vzduchu, není to ani v centru města, jo, je to trošku na okraji, takže opravdu park, stromy a ty lidi si tam dávají tu kávu vyloženě v přírodě, můžu říct. A tento pán několikrát teda seděl u stolečku vedle mě, samozřejmě na té nejvíce vzdálené straně, s tím, že přichází s rouškou, kterou má prakticky nasazenou až vyloženě pod očima a čeká na tu kávu. Velmi nervózně tam
komentuje vlastně situaci s jednou paní, která tam přichází a vyloženě kouká okolo, jak všichni prostě jsou v klidu a on je tam celý nervózní a bojí se, aby něco nechytil, jako kolikrát si vyžádali prostě dezinfekci a muselo se to tam dezinfikovat, židle, stůl, všechno, než oni si tam prostě sedli a když přijde ta káva, tak jako honem rychle prostě odsune tu roušku, napije se a honem rychle zase to prostě zaklapne za sebou. Takže to jsou už opravdu psychózy, ano. To už není, to už je opravdu na doktora, to není normální, ale takových lidí je hodně. Ty lidi opravdu jsou nemocní, oni se bojí, protože v té Itálii opravdu ten teror byl velmi, velmi tvrdý a jako to, co mě teda velice zaráží, že hodně mladých a dětí vlastně najednou žije s tou rouškou prostě na tom obličeji a už ani to neřeší, jako že by si ji sundali, jo, ty mladí. Já bych tomu řekl jenom jednu věc, dokonce na Novinkách vyšel článek, že už je takzvaná závislost na roušce, že byli lidé, kteří dokonce už i v té roušce spali a dokonce ji nebyli schopni takzvaně odendat a když teda ji odendali, tak vlastně se cítili jakoby nazí. Takže tady skutečně velký problém, že tahle ta hysterie způsobila de facto závislost. No, jo? Vlastně to je talisman v podstatě pro některé lidi. Oni věří tomu, že ten vir to neproskočí. Ale bohužel musím říct teda, že je to velice smutné, protože ty děti vlastně jsou závislí na tom, jak je poučí rodiče, že ty děti by neměly být závislí na to, co řeknou v televizi. To jsou dospělí, který spíš vlastně poslouchají tu televizi a pak vlastně předávají zkušenosti a znalosti a prostě ty různý pokyny a těm svým dětem, jo. Takže tím, že vlastně děti byly donucený ve školách s tou rouškou až do konce školního roku, každý den být, tak oni opravdu prostě už to mají i tak jako normální věc, to je hodně špatně. Oni vlastně to berou tak jako, že je to úplně normální a že je to každodenní prostě záležitost, jako když si člověk jde prostě ráno vyčistit zuby nebo tak, jako tak prostě nasadit roušku a hotovo a ven. Je to všechno špatně, je to normálně poškození těch lidí, psychiky a následně toho jejich zdraví. Samozřejmě. Takže bohužel s tím, že samozřejmě bylo řečeno i několikrát oficiálně od některých třeba i virologů, televirologů a tak dále, že i když vlastně ta rouška nezabraňuje vlastně přenos toho viru, tak je potřeba ji nosit, protože je potřeba, aby lidi byli uvědomělí. Mm-hmm. Ano, jinými slovy řekneme, aby byli podřízení, aby se chovali jako otroci, ale řekne se to jiným výrazem, který není tak urážlivý, ale který rozhodně neřekne přesně tu pravdu. To, že vlastně ti lidé jsou pod takovýmhle tlakem strachu, udržovaní a oni si to nemají uvědomovat. Oni prostě to mají brát jako normu. A proto v té Itálii to nebylo zrušené vlastně v MHD, ve veřejné dopravě vůbec jako takové, jo, i v dálkový vlaky a tak dále. Nejhorší to je, jak jsem na vlastní kůži teda poznala, že nejhorší to je v těch rychlovlacích, jo, protože tam opravdu ten personál, jak stolkeři vyloženě chodí a i když se člověk teda nasadí chirurgickou roušku, tak
tak oni vyžadují prostě podle zákona, protože v zákonu je FPP 2, jo, takže oni ji vyžadují. Oni mají normálně tam k dispozici, kdo ji nemá na prodej dokonce, jo, aby se někdo nemohl vymlouvat, takže oni vyžadují tvrdě prostě v tom vlaku tu FPP 2. Já jsem jela nedávno do Říma, měla jsem tam schůzky u parlamentu a u senátu a já jsem vlastně těch 500 kilometrů měla jet v té FPP 2, jako nasadila jsem si samozřejmě teda, aby mě vůbec pustili do toho vlaku, roušku jako chirurgickou, sedla jsem si na místo a okamžitě přišel zaměstnanec a řekl, že musím mít striktně, prostě, že musím mít tu FPP 2. A když jsem mu řekla, jelikož jsem zrovna ten den předtím byla na kontrole u lékaře, měla jsem tu roušku v chirurgickou hodinu a půl na sobě, udělal jsem mi normální exém, jo, já z té roušky na obličeji, tak když jsem mu ukázala ten obličej, říkám, podívejte se, co mi to dělá. A to mi udělala ta chirurgická, já nevím, co prostě se mi stane s touhletou. Jeho to vůbec nezajímalo prostě. Jo, žádná jakoby lidský přemýšlení, ne, konat a hotovo. Uh-huh. Takže já jsem nakonec vlastně tak, jako to dělá spousta lidí, celou cestu pomalu pila vodu a něco pojídala, abych měla možnost vlastně tu FPP 2 mít dole, jo. Řekla bych, že tvá dieta byla v troskách. Tvá dieta byla v troskách. No, prostě já to řeknu, Duče to řekl, tak to tak bude, jo, protože prostě Italové tam mají toho Dučeho, jo, vzpomínají a říkají, no tak jak by to bylo, on byl sice špatný, ale některé ty manýry nebyly špatný, tak budeme prostě následovat. No, no ten fašismus tam má kořeny. No, takže ty restrikce teda úplně kompletně v té Itálii nikdy nezmizely, protože ono, kdyby zmizely úplně, tak ono by to bylo jako potom těžší zase je tam zavádět, ano, že jo, takže je necháme tak jako na vážkách, že jo, že teda k lékařům prostě všem se musí s rouškou a do těch MHD má být ta FPP 2. No, všimla jsem si teda, že v těch normálních autobusech, tak tam jako taky nepustěj bez toho, takže musela jsem dvakrát jet autobusem a takže jsem si ji nasadila, aby mě vůbec bylo, abych byla vůbec puštěná, ale nefungovala tam klimatizace, tak já nevím, jestli byla vypnutá, aby jsme teda bojovali proti tomu zloduchovi tamhle někde, a nebo co, ale tam byli lidi prostě zadušený, normálně z nich tekl pot, vypadali jako, že každou chvilku vomdlej, protože fakt bylo 42 stupňů. A jako já jsem si to samozřejmě sundala vzadu, jsem si sedla a jako člověk, který seděl přede mnou, mohlo mu být tak asi 26 let, ne víc, tak si odsedl úplně do druhý konec autobusu, asi jsem ho ohrozila, no ale já jsem si samozřejmě tu roušku sundala, že abych vytáhla svoji láhev litr a půl vody, s tím, že jsem ji teda vypila za těch asi 30 minut jízdy celou. Já bych jenom dodal, že ty jsi prodělala... Ty jsi si vlastně ani neodtrhla od úst. Já jsem to měla, jak kdybych měla dudlíka. Já bych jenom dodal pro všechny ty covidové svědky, že ty jsi vlastně koronavirus prodělala, máš certifikát, jo, takže by si neměla být nebezpečná, protože máš protilátky, no... Ale... Moniko zamávala si tím certifikátem někomu před očima. Bylo to nutné. Nezamávala, jelikož si to ani nějakým způsobem moc ani neuvědomuju, jako že bych něco měla, protože mě bolelo dva dny v krku, tak úplně jako normálně a tím to u mě celý všechno proběhlo tenkrát, jako že jsem vůbec nevěděla, jako že něco mám. Nicméně věděla jsem, že Itálie chystá restrikce, že jo, no takže jsem teda pro jistotu sešla podívat, jestli náhodou, nechala jsem teda zjistit, jestli náhodou to teda je nebo není, a aby eventuálně kvůli tomu ježdění, že jo, cestování jsem teda ten certifikát dostala, no a náhodou to teda bylo, s tím, že teda jsem čekala
jako co teda přijde, no ale jako nepřišlo nic, měla jsem štěstí zřejmě. No vidíš, no, tak no, jako. Já jsem ti to říkala, že to bude všechno v pořádku, ale když jsme u té teploty, tak já bych se k ní ráda vrátila, protože ty jsi mluvila o tom, že vlastně v těch rychlovlacích, že se bojuje proti Putinovi tím, že se klimatizace nezapíná, ale představ si, ona se teda také nezapíná v letadlech. A tam je to opačně, protože nahoře je velká zima. Takže když letěla moje sestra z Itálie sem na návštěvu se pro změnu, no tak se v tom letadle strašně nachladila, ale že jako to zdraví položila na oltář právě v boji proti Putinovi. Bohužel my jsme to pak všichni pochytali, takže já se taky omlouvám, pokud uslyšíte můj hlas, pořád ještě není v pořádku. Je zajímavý, že tam vlastně vzniknou další náklady na zdravotnictví. A vlastně také by se dalo říct, že by se tam vlastně mohly vzniknout i nějaké náklady na energie, takže vlastně ono vlastně se tak de facto moc neušetří a no to je o tom pokrytectví, že, které no, tady jasně. Prostě je. Jo, tady se bude na jednu stranu někdo předvádět triko, ale pak, když se podíváte, co zatím všechno je, to je jako ty elektroauta, že jo, to je prostě úžasný elektroauta, ale jaký je dopad potom na životní prostředí, než takové auto vznikne, tak je mnohem větší než normální spalovací motor. Tam je zajímavá věc, že oni propagují elektromobily, ale ceny energie přitom neustále stoupají. Ano, přesně. A nebo jsme tak moderní, že v podzemních garážích si uděláme dobíjecí stanice, ale oni ty elektroauta tam vlastně nesmějí, protože kdyby to tam chytilo, tak prostě padne celá budova, jo? Schoří. Takže to je taky, ale máme tam dobíječky pro elektroauta. Ale musím říct, dodala bych docela tenkrát, když jsem byla v tom Římě, tak teda Římané zřejmě nejsou tak poslušní, jako jsem zjistila u nás na severu, a tam jako v MHD dopravě, tak tam vlastně ty roušky měly, ty náhubky mělo přibližně tak 30% lidí a ostatní ne. A řidiči autobusu to vůbec neřešili. Ano. Takže tam jsem to normálně nenosila, protože jsem viděla, že jako nikdo by na mě nešel. A kdežto u nás v tom Venetu, tak tam mě nepustí ani do autobusu, když bych to na sobě neměla. A jako tam ty lidi opravdu to mají všichni, jo. Takže jednat nějaká ta černá ovce, každopádně se tam může třeba najít, ale poslouchaj. A dokonce paní, se kterou jsem jela v autobuse potom naspátek z Říma do zpátky Veneta, protože jsem odmítla nastoupit do rychlovlaku, který naopak je velice drahý. Je to opravdu hodně drahý, tam ta stoupla ta cena jako neskutečně. A ještě, aby jsem byla prostě nějakým stalkerem jako terorizovaná, tak jako to jsem řekla, ne, toto radši přetrpím autobusem, Flixbusem. Takže jsem jela s paní, která vystupovala ve Florenci, a ona říkala, že už i v té Florenci to je tak jako v tom Venetu, jo, že taky si toho všimla právě, že v tom Římě jako ty lidi jako tak nějak jako víc vzdorujou. Jsou jako prostě si toho nějakým způsobem jako neto, no. Jo, takže nejsou tak poslušní. Nejsou tak poslušní prostě, no. Ale je fakt teda jako, že to bylo docela zajímavé pro mě to srovnání s tím, že jsem si řekla, že jsem zvědavá, jestli teda v tom Flixbusu to budou jakoby nějak striktně a vůbec, měla jsem štěstí, i ten pán jako to vůbec neřešil a sám to samozřejmě neměl a chodil mezi náma, nebál se nás, přepočítával si nás po těch zastávkách, byl velmi sympatický a vůbec o tom nikdo nemluvil, kdežto mladík, který seděl vedle mě, když jsme čekali na ten autobus, protože měl asi 2 hodiny zpoždění, tak ten prostě se strašně divil, jakože že si to nenasazuju. A já jsem řekla, jako proč bych si to měla nasazovat, aby jsem prostě tamhle měla nějaký, že jo, abych jsem se dusila. No a jako jeho jsem viděla, jak si to okamžitě nasadil prostě a celou cestu to měl, jo. Takže mladý, uvědomělý prostě.
Bohužel, no, velmi, velmi smutné. Tak tady se taky vyskytují, jen si nemysli, Moniko, a která, to jsou třeba takový mladíček, který si vynucoval, že se bude fronta stát pouze venku, no, že se nesmí dovnitř, jo, a vlastně k tomu nutil všechny lidi, kteří přišli za ním, takže pořád ještě tady existují takovýhle případy, že prostě tam pouze jeden a dostal se do konfliktu s Vladimírem a bylo to úplně jasný. Ten mu to rázně vysvětlil, jo, jak teda, co je normálního tady u nás, jakým způsobem se stojí fronty, ale ty lidi jsou opravdu někdy úplně, řekla bych, tupí. Já si myslím, že on to dělá ten mladík velice špatně, protože by měl mít ne jeden respirátor, ale dva. A měl by mít to všechno řádně utěsné, to znamená oblepené leukoplastí, protože netěsnosti prostě jsou totální prostě nedůslednost, která způsobuje vlastně, že ten člověk se nakazí. Takže tyhle ty propagátoři, ty by to měli mít speciálně ještě ano, utěsněné. A oni jsou ještě navíc velice agresivní. Jo, to jako, co si dovolí říct, to prostě se velmi divíte, nikdy by si to člověk nedovolil vůči staršímu člověku, ale prostě ty mladí jsou velice drzí, jo, progresivisticky drzí. Jo, takže, no, narazil. Doufám, že ta lekce, že si ji bude pamatovat na celý život. S tou frontou se mě to připomíná. Měla náš poštovní úřad, kdy bylo v době největších restrikcí dovoleno vstoupit jenom 4 osobám a všichni ostatní museli stát venku, kdežto pak se to teda rozvolnilo a už jich tam může být 12 a rouška na poště je nyní pouze silně doporučena, ale není povinná. Kdežto samozřejmě lidi stále chodí dovnitř po 4 a všichni chodí s rouškama. No a tak jako asi čekali na mě teda, až já budu potřebovat jít na tu poštu, kdy teda jako stálo venku asi 14 lidí, tak říkám dobrý, no tak je jich 14, tak si počkám, že jo, no a když už teda jako, tak asi je to úplně plný vevnitř, no ale pak jsem se šla podívat a venku byli, vevnitř byli 3 lidi, jo, já říkám aha, já říkám, no tak ale teď můžete být vevnitř 12 lidí, že jo, bylo vedro, strašný horko, opravdu se to nedalo už úplně, jo, a oni ne, no tak ale pro jistotu budem venku, já říkám, a vy si myslíte, že v tom vedru vám to jako prospěje, než teda být vevnitř, kde je jako lepší teplota, jako, no nicméně chvilku jsem počkala, když teda skutečně jako bych byla ta 12., která bude vevnitř, jo, tak jsem řekla dobrý, tak já jdu dovnitř, no ale my jsme před váma, já říkám to jako není žádný problém, já tady vidím paní, která je přede mnou, takže já na vás budu čekat vevnitř, tam mě bude dobře a až přijde paní dovnitř, tak já budu čekat, dokovat ona nebude obsloužena a já půjdu za ní, já nikoho nejdu předbíhat, ale jelikož vím, že mám právo vstoupit do toho lepšího prostředí, abych se teda tady nechytla úpala, nebo ještě nedej bože jako nevomdlela, no tak jako jdu dovnitř, šla jsem dovnitř, tak během 5 minut tam přišlo ještě dalších asi 7 hrdinů, ano, jo, teď pán samozřejmě, no a vy jste tady bez té roušky, já říkám, no teď to tam nemusíte mít, že jo, to záleží na vás, jestli se bojíte nebo nebojíte, já se vás nebojím, tak já ji nemám prostě. No a co když nám něco řeknou, já říkám, no, vy jste si opravdu... Přečtěte si tu vyhlášku na těch dveřích. 12 osob a rouška pouze silně doporučena. Takže vám nikdo nemůže nic říct, jo. No takže pán si ji taky sundal, jo. Ale tak jako vyloženě na jedno ucho, protože bylo vidět, že nemůže dejchat. Byl to starší člověk, měl problém, bylo to vidět. Ale nechtěl se vystavovat nějakým konfliktům. Nechtěl konflikty. A to jako myslím, že v mnoha případech hlavní důvod, ano, že ty lidi ano, prostě nechtějí, chtějí si v klidu nakoupit. Chtějí prostě v klidu si vyřídit svoje věci na poště, nechtějí se hádat, ano. Ale jsou tam ty jedinci, kteří jsou takhle agresivní a kteří se prostě do vás pustějí. Takže svým způsobem je to taková občanské hrdinství, jo, a bylo to v určité době. A rozhodně to není příjemné. A samozřejmě, že na to se hraje. Hraje se tady na to, jo, aby lidi neřekli, aby tohle, jo, takže
A to je právě to špatně, že teda takový to, že teda lidi to dělají, protože aby se neřeklo, protože tím pádem tomu dávají konsenzus, že ano, těm všem restrikcím, ano. A je to čím dál tím horší, protože kdyby oni prostě jako tu hru s nima nehráli, no tak potom už to nebude tak jednoduchý, že jo, manipulovat. No, ale tady je to v podstatě teďka taky, já jsem potřebovala antibiotika, to bylo úplně ze začátku nějak a šla jsem u doktorce a samozřejmě teda na té poliklinice, kam já chodím a kde mám obvodní lékařku, tak tam byla cedule vstup pouze s rouškou, takže tady ty jednotlivé instituce a úřady a nebo nemocnice a tak dále, takže si tam dělají prostě nějaké svoje opatření. Já jsem byla neukázněná, šla jsem nahoru, jo, a vyřídila jsem si to tam, ale stejně jsem neutekla. Paní doktorka řekla, že teda se musí nejdřív podívat, že to vypadá ten na angínu, ale nejdřív, že to musí zjistit pomocí PCR testu, jestli to náhodou není COVID. Já říkám, no, tak jako není to COVID. Jako to. No, ale lékaři už někteří neumí ordinovat bez tady těch testů, protože jako oni z toho samozřejmě mají peníze, co si budeme povídat. No takže jsem se stala obětí útoku doslova do písmene, kdy mi teda vrazila sestra do nosu tu špejli takovým způsobem, že teda rukami vyletěla, odstrčila jsem jí a říkám teda to už to jako nikdy, ale to všechny děti a prostě lidi, kteří byli vystavený takovýmhle atakům, je to strašně nepříjemný a už víckrát ne teda. Tak asi tolik. Hmm. Takže je to i o tom, jak si to kdo nastaví a ta tendence k tomu, aby se to zavádělo, tady samozřejmě je. Oni vlastně pomalu za chvilku ani žádnou jinou nemoc nebudou znát než COVID, že? No ale jako jo, rozumíš, ale vydělej si nějakou korunu tím, protože samozřejmě stát to zaplatí. Jo. Proč by to nedělal? Já teda musím ještě k tomu dodat, že průšvih je ten, že když teda já jsem šla, že jo, na ten PCR test teda, a vlastně měla jsem, jako neříkám úplně nějak, jako prostě bolelo mě v krku jenom při polknutí a trvalo to 2 dny. Ale já neměla šanci vlastně se dostat teda k doktorce nebo k doktorovi, aby se mi do toho krku podívali. Ano, jo? A teďkon já jsem vlastně nemohla tušit, jestli na ten můj problém v krku jsou potřeba antibiotika, anebo ne. Ano. Jo, a takže takhle jako si představuju, že spousta lidem se rozjela nemoc, která mohla být potlačena mnohem dříve, někomu to mohlo třeba spadnout i právě na ty průdušky, jelikož ho nikdo v tom krku prostě nevyšetřil, do toho krku se mi nikdo nebyl ochoten podívat, jo. Ano. Poměla jsem čekat, až budu v nějakém kritickém stavu, ale a pak zprásknou jako rukama a řeknou, ono je to angína, no, tak nasadíme a antibiotika. Takže jako já prostě jsem už nevěděla, jako co si mám vzít teda, protože jsem na ten krk doma nic neměla, teď samozřejmě jakým způsobem se teda dostat, jako, takže jsem poslala někoho do lékárny, tam teda jako, že ať zavolá mi a že to teda vysvětlím po telefonu, tam se zase nějaká kolegyně zlobila, jako že telefonovat se v lékárně nesmí a proč? Tak jako prostě, že to ruší, no tak potom teda jako pochopili, že já jsem ten pacient, tak mi tam samozřejmě dali jako nějaký stříkání, že jo, tohle, no a tak uvidíte, jestli to bude horší za ten týden, tak třeba jako kdyby to bylo nějak kritický, tak jako, jo, ale proč jako je to takhle, copak je to možný zanedbat, jako já tam mohla být, jako dopadlo to dobře u mě, jo, ano. Ale mohla to být zanedbaná nemoc, která se mohla vyvinout a rozvinout nějakým způsobem, že nemusela být prostě, kdyby to tak nebylo, zahájena včasná léčba. Takže vidím prostě ten problém zahájení včasné léčby pokračuje. Ano, ta hysterie vlastně tady pořád je a vem si to, že my jsme zažili dobu, nebo i naši posluchači, že lékaři vyšetřovali zcela normálně a standardně a teď už to neumí. Teď prostě je to jinak.
teď prostě nejdřív musí vás otestovat a poslat domů a jo, máte takovéhle příznaky, tak sem nechoďte 5 dní a to je ono, o čem mluvíš. Jo. Ano, no je to prostě, je to teda na hlavu. Lékaři se zaprodali a oni skládají přísahu a myslím si, že prostě teď je to všechno komerční, je to kapitalistické zdravotnictví, to už není zdravotnictví pro lidi, ale pro zisk. Je to všechno o zisku dneska. Je to tak, takže i stejně v Itálii a Moniko, a když ty jsi teďka teda byla na nějakých vyšetřeních, tak ty jsi tam tu roušku musela mít taky. Ano, v Itálii je to předepsaný, je to naprosto striktně vyžadovaný, takže já jsem si objednala v Itálii, víte, co to není, jakože já jsem viděla, že třeba tady, když potřebujete k očnímu, tak jdete, nebo když potřebujete k ušnímu, tak jdete, v Itálii to tak není. A jelikož já jsem si po tom, co mě zanedbali vlastně v tom roce 2020, kdy nechtěli, abych já se dostavila na běžnou roční vlastně prohlídku kvůli štítný žláze, že jo, a takže zanedbání péče a všechno, něco se mi minulý rok zhoršilo, dokázala jsem to prostě všechno si zlepšit, jo, ale řekla jsem si, tak žádný zanedbávání nebude a nechala jsem si předepsat veškerý kompletní kontroly, které jsou potřeba, a v Itálii se na to, když neplatíte, nejdete privátně, tak na to čekáte třeba i rok, jo, jako 9 měsíců, 8 měsíců, rok i víc, jo, takže já jako třeba mám objednanou na diabetologii prohlídku až na leden 2023 a objednávala jsem se na začátku tohoto roku, jo, takže tak to už prostě ani tenhle ten rok není. No, takže jsem obcházela samozřejmě několikrát ty lékaře a musela jsem opravdu dodržovat to, že ta rouška nesměla jít dolů ani náhodou, jo, to tam kontrolujou, opravdu to nejde. Ale Moniko, tady, co se týká těch termínů, kdy se objednáš, tak se neustále prodlužují. No, chceš k zubaři a objednaj tě, já nevím, zavolejte si za 1/4 roku, jo, protože už teď to máme plný, takže voláš potom 1/4 roku a ještě jako můžeš chytnout nějaké, že to třeba 4-5 měsíců to trvá, to samý i u očního, tam jsou taky strašně dlouhý termíny a je to i u jiných specialistů. Tak to zdravotnictví prostě jde, víme kam, do kopru, a když ještě vememe v potaz, že 14 miliard tady ta vláda chce prostě, nebo to ty peníze vlastně škrtla zdravotnictví, 14 miliard, je to šílený, že jo. Je pravda, že během covidu se vydaly obrovské peníze do zdravotnictví, ale nějak se to asi míjelo. A kde ty peníze jsou, že by to teda jako bylo vidět na zdraví populace, to asi těžko. Ale byly tady haly, byly tady polní nemocnice, kde nikdy nikdo nebyl a tam dále. Tam šly ty peníze. Prostě tady se ty peníze takhle prošustrovaly. To je opravdu zločin na lidech. Martine. No ale sluníčkářům to nevadí, protože ty jsou mladý a zdraví, takže ty to vydržej a jak to říkal jistý pan starosta Vomáčka z Kravařů v Čechách, tak je to naše vlastenecká povinnost to vydržet. Jo, pozor na to, vlastenecká povinnost. No to už říkal za Hitlera, teda řekla bych, jo, před druhou světovou válkou, že tohle to v Německu taky frčelo. Jo, takováhle heslo. Jo, no, to tak. Jo, ta kolektivní zodpovědnost a tak dále. Ona tady byla i teda za toho socialismu, ale tam přece jenom jako to bylo ve prospěch lidí, tam byl jiný účel, tam nebyla ta komerce na prvním místě. Takže takhle.
Ještě, Martine, něco? Ne, chceš nic, tomu? Nic, dobře, nic tak dáme. Dobře, takže Moniko, ty tam máš nějaká číslíčka, ano, připravená a ty už to tady žhavíš delší dobu, tak já ti dám prostor, aby si mohla našim posluchačům říct, co teda vlastně jsi tam napsala všechno. Povídej. Tak já jsem si tady napsala číslíčka zase opět o té nelegální migraci, protože to je další věc, která Itálii zužuje na úkor vlastně autoktonního obyvatelstva a takových těch čestných imigrantů z různých zemí, včetně mě třeba, kteří vlastně tam nepřijeli nelegálně a třeba pracují nebo žijí normálně, jo? Takže to bych upozornila, protože někdo mě řekl, že jsem jako proti migrantům a že já co taky jsem se tam nenarodila, takovýhle věci, takže my tady prosím nás pěkně rozdělujeme legální a nelegální imigraci. Legální migrace může být přínosná, ale ta nelegální není nikdy přínosná. Takže to je velký rozdíl, to by jsem hned na začátku chtěla říci. Takže co se týče nelegální migrace v Itálii, tak čísla, který jsem asi před 2 hodinama kontrolovala na vlastně dle webu italského ministerstva vnitra, tak jsou tam, nebo byly tam v tu chvíli teda pouze k včerejšímu datu a ne k dnešnímu, takže ty data, která vám řeknu, jsou k 8 hodině raní ze dne 25.8.2022 a můžeme se pochlubit a tím to říkám jako samozřejmě v uvozovkách, že už jsme překročili, a Soňo, tady jsi měla pravdu ty, číslo 50 tisíc migrantů, protože ty jsi říkala, to určitě tenhle ten rok ta Itálie dá víc než těch 50, takže 52 632 nelegálních migrantů. Jako příklad uvedu, že 24.8.2022 v jeden jediný den se dostalo přes moře do Itálie nelegálním způsobem 1230 migrantů za jeden jediný den. Ano, no takže tak to byly zase chudáci z Tunisu, ne? No, to byli chudáci z Tunisu, který vedou prim v tabulce. Takže máme tady vlastně od 1. ledna roku 2022 do včerejšího rána 25.8.2022 52 632. Za stejné období minulý rok to bylo vlastně, nebo poslední pro srovnání těch dalších 2 let předtím, takže tady máme 37 262 a další rok předtím 17 500. No takže tady máme takový srovnání, že teda opravdu to stále narůstá a já ještě pro srovnání vlastně uplynulých let, jakoby za celý rok 2016, to byly ty úplně neskutečný vlastně invaze, ano, řízený, takže v roce 2000, na to, aby jsme na to nezapomněli, je to potřeba připomenout, protože se k tomu zase vracíme, jo, pomalu se to k tomu chýlí, takže rok 2016, 181 436, rok 2017, 119 369, rok 2018, 23 370, jak je to možné? No, protože od června toho roku 2018 se stal ministrem vnitra Matteo Salvini. Rok 2019, 11 471, takže tam byl ministrem vnitra Matteo Salvini do konce srpna vlastně a většina vlastně toho, z toho čísla 11 471 přijelo právě jakoby na just, když to pustil Conte, že jo, proti příkazu anebo potom na ten podzim. No a rok 2020, to bylo 34 154, no a rok 2021, že tam už se to stupňuje, 67 040 za celý rok. My jsme tady v srpnu a máme
tento rok 52 632, a nevypadá to, že by to nějakým způsobem mělo jakoby opadávat, naopak se to prostě stupňuje. No a mám tady ještě další informace, co se toho týče, že jo, ještě co se týče vlastně toho etnika, té tabulky, takže samozřejmě na prvním místě, jak už si Soňo ty říkala, jsou Tunisané, takže 10 178 jsou Tunisané, uprchlíci ze zemí, kam vyjezdíte rádi na dovolenou. No, oni totiž chtějí udělat místo těm našim turistům, jo, víš? Takhle, aha, tak jo, tak teď už to vím. No, no potom Egypťané 9956 a potom za rohem je Bangladeš, že jo, 8727, no, takhle přes tu Afriku. Takže to je jen tak pro první tři vlastně nejpočetnější. No a potom další statistiky, který jsem dostala nový, je statistika Itálie, co se týče vlastně kriminálních živlů. Jo? Máme velký problém v Itálii, co se týče přeplněnosti vězení. A v té oficiální statistice je napsáno, že právě 30% vězňů jsou cizinci z celkové populace v Itálii, kdy ale těch cizinců vlastně v té Itálii je pouze 8%. Jo? Takže ze všech vlastně skutků kriminálních, těch skutků je uděláno právě těmi cizinci, to znamená více než 50% vlastně. Jeden ze tří vlastně ve vězení vězňů je cizinec. To znamená přesněji z 57 286 vězňů jsou cizinci 17 246. A teďkonc, kdo tam hraje prim? Maroko, Albánie, Rumunsko, Tunisko, Nigérie, Gambie, Egypt, Alžír, Senegal a Pákistán. To jsou ty nejčastější. To si mě potěšila, víš, já jsem si říkala, že ta Evropa tam není zastoupená, tak jsem ráda, že tam zastoupená je taky. No, a z nich většina samozřejmě těchto vězňů je nelegálních, jo, nemají povolení k pobytu. Takže vlastně jeden ze tří kriminálních činů je způsoben vlastně migrantem. No a ještě je tady další srovnání, že v Itálii, co se týče sexuálních útoků nebo činů, tak 39% ze všech je způsobeno právě cizinci. Tady pětkrát více než spáchaných Italama. A k tomu dodám jednu perličku. Boldrini, Laura Boldrini, velká zastánkyně migrantů, která před několika lety pronesla, že oni jsou prostě avantgardou toho, co vlastně tady bude a já nevím, co všechno, tak četla v televizi ty data s tím, že nějaký to ušlo jakoby a najednou vlastně přečetla nebo řekla nějakým způsobem to, co jsem vám řekla teď. Ano. No takže když vlastně tam vyšlo najevo, že vlastně ona, když se zastávala těch migrantů a najednou zjistila se, jako, že vlastně jsou to oni, kteří jako dělají jako nejvíce jako těch sexuálních činů a přečinů, tak okamžitě prostě pustili honem rychle, utnuli to a pustili tam reklamu. Ale ona to určitě přečetla s úsměvem blbky, která neví, o co jde. Ona skutečně to vypadá jako, že prostě jí to dali a že ona to přečetla a nějakým způsobem, jako jí to vůbec nedošlo, jako co vlastně z toho jakoby vychází, jo. Jako fakt úplně to neskutečný faux pas, jo. Je to docela zoufalý a je to po celém světě, tohle se děje i v Americe, že jo, jinde, a to ještě prostě jde o to, aby policie, která řeší takovéhle zločiny, tak aby neměla takové pravomoci, i tady je takový tlak,
A vůbec, my jsme se bavili o tom, že takový jako co dělá ta vláda, že se chová jak pštros, který strčí hlavu do písku. Ono je to vlastně, víš co, to je takový úžasný řešení. My jsme o tom nikdy nemluvili jako v řešení, a když máme ten černý pátek, tak vám řeknu, že vlastně když děláte, že to neexistuje, nevedou se žádné statistiky, zrovna se to nestane ve vaší rodině nebo u vašich příbuzných, že, nebo sousedů, to znamená, že ne ve vašem okolí, tak vám to může být úplně ukradný a žádný takovýhle problémy nejsou a vlastně je to vyřešený. A takhle postupuje vláda. Tý se to netýká, protože oni mají ty své bodyguardy a tak dále. K ním se nedostanou prostě takovýhle živly, takže oni si žijou v té své bublině a jsou docela spokojení se svými platy a to ostatní je nezajímá. Takže takovýto cynismus, to je to, co vlastně způsobuje, že se tady pohrdá normálně svými občany, lidmi, kteří jsou dělní, kteří pracují a bez jejich daní tě nahoře by si ani neškrtli, protože vůbec nic neumějí. No tak co se můžeme divit, když vlastně de facto jsou tady lidé vychováváni k tomu, že chovat se jako ti nahoře je naprosto normální, takže pak tu vzniká opravdu taková kóna těch příznivců, kteří budou tleskat prostě, když bude hůř a hůř a budou říkat, teď nám to nevadí, že jo, no my si trošku dáme ten svetr, my si přitopíme, my si táme to, najdeme nějakou práci. Vždyť je to moderní, je to moderní říkat, no tak si vezmeme dva svetry, oni se vlastně celý život nechovají rozumově, ale moderně. No, to jsou takový modernisté. Všechno popřou, žádné fakta je nezajímají, ale oni si budou pořád mlít tu svoji, protože jsou to nevychovaný frackové cynici, kteří se vysmívají normálním lidem. A to je ten trend, který tady je vysmát se těm druhým. Jo, to je ta výchova současná, šílená. No a kam to povede? Oni si to totiž vypijí, protože oni, pokud budou mít někdy děti, možná, že nebudou, protože jsou to sobci, tak oni ty děti jim to vrátí, nebo jim to vrátí děti jejich příbuzných. Ale nejhorší je, že spousta lidí ví, o co jde, ví, co nám hrozí, a myslí si, že to je taková hra jako na pískovišti, že já když si udělám tu svoji bábovičku, nebo prostě tady bude 10 báboviček a já si vždycky nějakou vyberu, že to takzvaně stačí a že vlastně já jim to jako takzvaně nandám, že my nandáte nikomu nic, ale sklidíte akorát posměch, když nebudete prostě všichni táhnout jeden pro vás s tomhle tom. Ono je to jednoduché, že jo. Nemusí přemýšlet, nemusí u toho vlastně počítat, protože ono, když začneš se nad těma věcma zamýšlet, tak je tam potřeba logika a ta matematika, že jo, teď se moc nepreferuje, ona vlastně není potřeba. Logické myšlení není žádoucí. Čím větší blbec, tím vlastně lepší. No. Jo, takže asi takovýmhle způsobem. A ono je to pohodlné, Martine, nepřemýšlet. Jo. A jenom se chovat stádně, protože ti mladí lidé, oni mají potřebu kolektivu a v tom kolektivu se musí blízknout. Že? A víš, je to super, když napíše nějaký canc hnusnej na Facebooku a ty jeho přátelé facebookoví nebo ta komunita, když mu zatleskají, protože čím je něco horšího a hnusnějšího, tak tím on vlastně má pocit, že stoupá v očích té své komunity, že on je nejlepší, že to je teda nejhnusnější a že je to odporný, co dělá, tak nad tím vůbec se už nezajímá a nezamyslí, protože on ještě ke všemu v mnoha případech je i za to placen. Je nejenom to, že je to vlastně u těch sluníčkářů, ale je to vlastně u té generace 30-40 plus, že oni teda mají nějaké ty informace, vědí prostě, že by se něco mělo dělat, ale prostě nedají si poradit a místo toho se teda baví o těch iluminátech a kdo, jaký má znak a jak to vypadá, jaký ten Rothschild má spodáry, ale když se má dělat nějaké řešení,
někoho podpořit, no tak to je problém, to každý si bude dělat, co chce, protože prostě má ten pocit, no. No ale k tomu právě ta společnost je nasměrovaná, jo, to je ten cíl, to tady rozeštvat ještě co nejvíc, aby se lidi hádali, aby k sobě nenacházeli cestu, každý prostě je ta... Já bych to řekla, taková individualita, ano, úžasná. Taková. Ten individualismus, to je prostě ten trend, ale že ti lidé potom nedokáží vlastně pracovat kolektivně, to je výsledek a taky snaha, aby se lidé nedomluvili, protože tím, že každý to svoje ego upřednostňuje nad takovým, bych řekla, kolektivním přemýšlením a počty, protože spočítat si, že když se budu chovat takhle a takhle, že k čemu to povede, tak to ti lidé vlastně nedokáží. Oni už jsou někdy tak zakonzervovaní na těch sociálních sítích a tady na těch trendech těch sociálních sítích, že vlastně reálný život oni už vlastně nezvládají. Tady je zajímavý jedna věc, že já samozřejmě je potřeba ukázat nějakou vlastně nevůli těch lidí, ale mně přijde, že tak jako se lidé spíš, já nevím, chtějí někde vyvenčit a říct jako Fialo, nemáme tě rádi a tím to de facto hasne a budou se vlastně takhle prsit na tom, jaká ta demoška byla, ale že tady třeba pracuje Tomio Okamura roky pro naší vlast, tak to už je nezrušuje, protože to je ta parlamentní práce, kterou oni neusnávají. A Martine, oni ti ještě řeknou, že jsi zamilovaný do Tomia Okamury, ale to vážení vůbec ne, v žádném případě. Tomio je prima chlap a takových prostě lidí já jsem potkala v životě spoustu a fakt jako si jich vážím, ale co mě nejvíce líbí na SPD je jejich program a to, že se mu nespronevěřili a proto já jim fandím, protože víte co, něco vykřikovat na těch náměstích, co ale máte za sebou, co nabízíte, co prostě, jaké řešení. Vždyť ta zodpovědnost za ty lidi musí být v těch, kteří prostě tohle to všechno pořádají, tak tam musí být ta zodpovědnost i další, ty následné kroky. A to já se ptám, jo, co tam vlastně, co nabízí to lidem. Já chápu, že tady v té době, jak jsem říkala, člověk je tvor kolektivní, je potřeba se sejít a mít podobné názory, ale mám obavy, aby se to nezvrhlo, jako teď odbočím trochu na meetingy Babiše, já říkám, já Babiše nemusím, je to člověk, kterýmu se nedá věřit, ale ať si pořádá, teď Ježišmarja, my jsme totiž vždycky, jak v 68. roce, tak v 89. jsme chtěli demokracii a on tu demokracii samozřejmě chtěl i třeba Tomáš Garrigue Masaryk a ten řekl, tak demokracii už máme a teď ještě ty demokraty. Ale kde jsou ti demokraté? Kde je prostě ten cíl té obrody z jak 68. nebo 89. roku? Kde to je ty cíly? Ty cíle, to byly dobré cíle, to byly, bych řekla, dobré ideály, za které lidi bojovali, ale to já teďka nevidím, jo, já to nevidím. A pořád tam převládá, říkám takový, chápu, že lidé se chtějí sejít a chtějí prostě kolektivně prožít stejný názor, vyjádřit se, já to plně chápu. To je prostě, to je normální a lidé na to mají právo. Je to v zákonu, právo shromažďovací. A proto já říkám ano, to je dobře, že se lidé sejdou a ať jdou, ať prostě pocítí nějakou tu sílu, ale také musí se nést ta zodpovědnost, co dál. A víte, pokliže by došlo ke změně, je potřeba, o tom se mluvilo i v Příčovech, je potřeba tady mít zázemí odborníků, kteří tomu rozumí, kteří se dokáží v politice, protože jedna věc je aktivismus, ale druhá věc je politika a politická kultura. A je potřeba, aby prostě ti lidé, kteří by tady měli být v záloze připraveni,
aby byly kvalitní. Aby to nebyla jenom výměna nacucených trubců za nenacucaný, jak by řekl Miroslav Šimek. Ten o tom mluvil. A já to teda taky tak jako cítím a obávám se toho. Já by mě by zajímalo jenom jednu věc. Jako spousta těch aktivistů, kteří chtějí zůstat takzvaně aktivisti, protože nechtějí mít tu zodpovědnost, tak říkají, že by chtěli teda, jeden takový pán to říká, že bych chtěl vlastně přesvědčit všechny, i pomalu ty sluníčkáře, i ty voliče Andreje Babiše, ale dobře, když to ty by lidi, bylo prima. Když ty vidí, no to je sice hezké, ale je to takový, jako když se budeme mít všichni rádi, bude mír a nikdo si nebude ubližovat. Jo, je to taková utopie. A ty, jako veme si tohleto, jak tyhle ty lidi přesvědčíte tím, když oni uslyší, že ten pán řekne, že nějaká strana se nemá propagovat, jo. A takovýhle věci, jak je to osloví, tak oni si řeknou, hele, to je nějaký divný člověk, když on říká, že tenhle ten může a tenhle ten nemůže. No to je prostě strašný. No tam je to ego, Martine, o kterém jsem mluvila, jo, protože ta strana, ta se nemůže propagovat, ale já se můžu propagovat, ano, jo. Já se můžu. My se můžeme propagovat, ale oni ne, protože a to je, na tom je právě postavený ten rozkol. Ale pozor, ale já si té strany, která by se neměla propagovat, já si ji vlastně vážím, ale budu říkat, že ona nikdy nic neudělala a že vlastně jsou to jenom takový mluvkové, kteří se takzvaně jenom předvádí, ale já si jich vážím. Jo, to jsou takový prostě protimluvy. No, mě vadí, že tady vznikly zase další nějaké strany a že prostě nová uskupení a že tihleti lidé, kteří tam jsou, se nedokáží domluvit navzájem a postavit jednoho kandidáta za určitou lokalitu, třeba na senátora, anebo do zastupitelstva. A vítám to, že právě SPD, Trikolora a ještě další subjekty v Praze to dokázali dát, protože vážení, ty komunální volby, ty rozhodnou o tom, jak se budete mít, kolik budete platit ze svých baráků, ze svých bytů, jo, tam jsou velký peníze a chce to dobrý hospodáře, který budou myslet na vás. Tohle se dotýká každého jednoho z nás, koho si zvolíme v tom zastupitelstvu, aby nás zastupoval, aby zastupoval naše zájmy, protože zvláště v té komunální politice je to služba lidem. Služba lidem. Ti zvolení zástupci, ti nemají nějaké velké peníze, ty opravdu by tam měli jít kvůli tomu, že hele, my chceme prostě udržet si, já nevím, daň z nemovitosti na takovéhle úrovni, víme, že by to tady položilo spoustu důchodců, že by to nezaplatili, že by jim propadly nemovitosti a tak dále, nebo ten berňák by si nenechal nic líbit, jo, ty by potom šli okamžitě a je to potom velmi krutý a fakt nechci, aby na to lidi dopláceli. Takže co se týká komunálních voleb, myslete hlavně na sebe, na svoje příbuzní, na to, kde žijete a koho tam chcete, aby vás neusurpoval a aby vás prostě nepoložil na lopatky. O tom jsou ty komunální volby. Já jsem tam byla dvě období, my jsme měli opravdu dobrou partu, myslím, že jsme udělali spoustu práce, bylo to, já na to hrozně ráda vzpomínám a hlavně to nebylo žádný politikaření, my jsme měli prostě cíl, který jsme si zadali a my jsme to splnili. Já prostě jsem odtamtud odcházela s čistým svědomím a vím, že říkám, za náma byla spousta práce a dodnes teda ta obec prosperuje jako jedna z mála, takže jako vzpomínám na své kolegy a bylo to dobré období a přeju, aby to bylo i v následujících časech pro vás, pro všechny, tam, kde žijete, období, že vás nebudou ničit vaši zvolení zástupci, kterým jste dali hlasy. Nedej bože, dávejte si pozor, opravdu. Já věřím, že tady naši podporovatelé Rodina Svobodného rádia si to veme k srdci, ale bohužel je tady hodně lidí, kteří, na které je to moc složité. Oni se těší na tu demonstraci, že si zakřičí a řeknou, ono nás
nás tam bylo tolik a tolik, ale potom co dál? Co dál? To už jaksi nevidí. Dobře, tak teď si přeskočil z komunálu trošku ano, někam ano, dál, vím. Ale Martine, protože už máme dost času a já jsem anoncovala, že zahráme Haničce Zagorové, že jí vlastně zahráme její písničky a nejenom teda jí, ale vám, vážení posluchači, je to takové. Já vždycky, když se na to vzpomenu, tak úplně mám husí kůži z toho opravdu. Víme, že byla nemocná, že toho času prostě asi nebylo tolik, jo, jako zdravým jedincům, protože zápasila celý život s nemocí krve, ale stejně, když to přijde, tak je to teda... Je to nepříjemné, je to těžké. A dala si špakuládu, no, bohužel. No, bohužel, byla tam jedna, no tak, asi tak. Takže dost smutného přemýšlení a Martine, dej tam něco pěkného a my za 4 hodinky se uslyšíme. Jsme tady zase zpátky, konec scénky, vraťme se do reality. Ale všem, já bych jenom chtěl říct, že samozřejmě je to na dnešní dobu. Já si myslím, že ano, je to nadčasové. Je to nadčasové. Tak my jsme se bavili o volbách a já teď dám slovo Monice. Moniko, 25. září budou předčasné volby v Itálii. Jak to tam vypadá? Jaká je tam situace? A jak ty se na to díváš? Tak když bych měla shrnout na tvoji otázku rychlou odpověď, jaká je tam situace, tak ti odpovím chaos. Ano. A hádá se to mezi sebou a vymýšlí se různé polopravdy, nepravdy, osočování, očerňování právě speciálně ze strany italské vlastně levice, když to tak řeknu, protože v Itálii prostě to tak je. Takže já jsem ve svých několika programech posledních mluvila i o programu právě středopravice italský. A co se týče levice, když už jsem teda nakousla nejdřív toto, tak tam vlastně jako program národního zájmu, národní prostě potřeba jako z té strany té levice a těch vlastně proevropských jakoby různých takových radikálních stran, které jsou spolu právě v tom myšmaši právě s tou italskou demokratickou stranou, která v sobě nemá nic demokratického, mimo teda názvu a dalších, tak oni prostě prosazují jako mezi hlavními body právě, aby se teda, když už se to teď nepovedlo, prosadil znova zákon o homotransfobii, takže tady vidíte velmi důležitou věc, jaký bez které... priority? No, to je priorita. Další priorita, například drogy, aby se teda mohly určitý typy drog jakoby vlastně dostat na volný trh. No a samozřejmě legalizace drog. Ano, legalizace drog. A potom samozřejmě to je vlastně říct jediný téma posledních, já nevím kolika let, je jus soli, jus kultura a tyhle ty věci. To znamená teda proimigrační program, aby teda jakýkoliv nelegální migrant, mluvíme o nelegální migraci, mohl teda dostat okamžitě třeba povolení a dokonce i teda italské občanství, jo. Takže pro Itálii tam tato frakce nebo tato strana nebo ta část prostě té levicové vlády, když to tak řeknu, že jo, kam se teda Liga dostala úplně jako nějak jako, že tam nepatří vyloženě, tak tyto se mají takový ty starosti, hlavně o ty migranty, tak jako vlastně v české vládě mají starosti o Ukrajince. Takže tam jsme na tom podobně, je to zajímavé, že jo, že vlastně vládnoucí složky státu se nestarají
o své vlastní občany, což mají prakticky v popisu práce, mělo by to být to jediné, co by měli dělat. A je to celkem jako opravdu problém. No, nicméně teda probíhá kampaň, aby teda nějakým způsobem lidi dostali možnost tentokrát už volit. Je tady ten samý problém jako v České republice. Samozřejmě existují mnozí, jak bych řekla, influenceři a aktivisté, kteří byli nebo působili dokonce poslední dobou jakoby na straně vlastenců. Ale najednou se ozývají teď před těma volbama, jakože by se mělo protestovat tím, že se nepůjde volit. Jo? Na jedné straně. Pak jsou tací, kteří si samozřejmě vybudovali nějakou svoji sledovanost, že jo, protože teda dělali jako, že jsou proti vakcínám a těmhle těm věcem a restrikcím, a najednou z nich vypadne, že by se lidi měli dostavit k volbám, ale ukázat, jak si neváží té vlády tím, že tam hodí prázdné papírky prostě. Jo? Takže co si o tomhletom můžeme myslet? Jsou tito lidé někým nasazeni? A nebo jsou normální? A nebo jsou normální? A nebo kdo jim tyto nápady vnuknul? Protože historicky v Itálii příznivci, já říkám, že ty museli být s tím, když podepsali vlastně to, že se zapsali do demokratické strany a tohle, že byli i současně lobotomizováni. Takže historicky každopádně tito voliči, kteří teda zůstali u Partito Democratico, u té demokratické strany, tak ty půjdou volit. A půjdou volit za každého počasí a kdykoliv. To znamená, že tím, že jistí aktivisté a influenceři vyvolávají v lidech pochybnosti a hrají na jejich rozčílení, právem rozčílení, že jo, tak aby vlastně a nabádají je k tomu, aby nešli volit, anebo aby prostě nezvolili nikoho a jenom jim ukázali, tak tady to máte, takhle si vás vážíme a prostě bude to tam prázdný. Takže samozřejmě tím pádem při nízké účasti bude mít šanci se tam vrátit na trůn demokratická strana se všema svýma kumpánama, se kterýma se samozřejmě spojila, něco jako ta pětikoalice, co je tady, že jo. Všichni takoví ti prostě, kteří jsou na nic, se spojí, aby v jednom celku jako měli šanci. No tak oni by skutečně měli šanci třeba se tam dostat z mála procenty, když všichni ostatní nebudou volit, anebo přijde málo lidí, jo. Takže to mi řekněte, jestli je to normální, anebo jestli to je nějakým způsobem vnuknutí či zaplacení, to si dávám otázky, jo, teďkon to, co říkám. Když vás najednou, jakoby, teď já už můžu říct rádoby vlastenci, nabádají k tomu, abyste se neúčastnili, anebo abyste nikoho nevolili a jenom tam prostě jim naházeli ty prázdný papírky, jo. Takže pozor, takže my se tady řídíme se v Itálii, bojím se toho, aby se prostě nestalo to, co se stalo třeba v těch minulých volbách v České republice, kdy teda bylo taky právě uděláno vše proto, aby se roztříštila vlastenecká scéna a aby teda nedostal nástroje moci v parlamentu a tím pádem, aby nemohl lépe vykonávat vůli lidu a svůj program, například to SPD, protože proti nikomu jinému vlastně to tříštění nebylo zinscenováno. Takže my to máme v Itálii asi v bledě růžovém, bych řekla. Ano. A uvidíme teda, každopádně vidím, že někteří lidé se mi zdají jakoby
probuzení, takoví ti, kteří byli takoví hodně jakože neutrální a nechte mě bejt a já si prostě tady žiju, chodím do práce, no ale najednou je tady problém, že jo, ta práce není, jsou snížené hodiny, menší výplata, vyšší složenky a tak dále, takže začínají některý ty lidi, kteří pociťují na vlastní kůži vlastně chudnutí a problémy, tak se začínají trošku probouzet. No ale samozřejmě pak jsou tam takový ty, který jsou nějakým způsobem manipulováni dále. Je to velký problém, když si vezmeme, že například chce řídit nějakým způsobem politickou, jak bych to mohla vyjádřit dobře v češtině, politickou uvědomělost influencerka, módní influencerka například, která doteďka má velký, opravdu velkou sledovanost, že jo, jako a tak dále, ale prostě doteďka vlastně radila, jakým způsobem si udělat oční čistíny, anebo jak zkombinovat prostě kabelku k čemu a tak dále. A opravdu to nebyla jakoby, že by to bylo nějak všestranný člověk, která by mimo jiné studovala nějakou geopolitiku nebo se zajímala prostě o nějaké jiné problémy, protože oni jsou, ona se svým manželem, který je rapper, který věčně se vlastně staví na stranu LGBT a právě dělal reklamu i dokonce tomu programu na prosazení zákona, homotransfobie a tak dále, lakuje si nechty, chodí v podpatkách a tak dále, takže tohle to by nás mělo jako nějakým způsobem přimět k nějaké dobré volbě. Viděla jsem zrovna dneska už i letáček, kde právě je tato Chiara Ferragni, která jako módní influencerka právě za tu Demokratickou stranu Itálie nějakým způsobem by se měla jako angažovat pro to, aby zvýšila nějakou jakoby přízeň, nebo jo, takže to je opravdu šílený. A to jsme to dopracovali. Takže tohle to jsou mé obavy. To jsou odbornice, co? No právě to je to nejlepší vzdělání, že jo, právě dělat takovýhle, když je někdo rapper, že jo, influencerka, youtuberka, která mluví o kosmetice a teďka bude propagovat ty správné sluníčkové trendy. No, tak. A pak se dozvíte na tom jejím profilu, jako no konečně mají pořádnou prezidentku na Slovensku Čaputovou, to je konečně pořádná prezidentka, úspěšná žena. Takhle oni se na to dějí, jako že je to úspěšná žena. Zajímavé je, že když jsem se koukal na demonstraci Milionů chvilek, tak tam měli také vystoupení ezoterici a to je zajímavé, že všude jako tak jako ty ezoterici jsou, jak na mainstreamu, tak i samozřejmě na té takzvané alternativě, takže je to takové podobné, mně přijde, že tahle ta skupina vlastně tak jako se vším tak jako mává a všichni jim tak jako kynou a říkají, no teď to všichni s náma myslíte dobře a tamhle sluníčkově, tamhle vlastenecky a tak dále. Moniko, když jsi mluvila o těch pseudovlastencích, kteří mají lobotomii, tak ti nejsou jenom v Itálii, ty jsou i tady u nás. Tady jsou prostě taky takový výtečníci, kteří se chlubí tím. Já jsem jim nikdy nedal hlas. Já jsem mimo. Já jsem tohle nepodpořil. Já nechodím k volbám. Já jsem mu hlas nedal. A nikdy nedám. A samozřejmě také, to je, kteří přemýšlejí, no já prostě, teď co já, jedinec, já nic nezmůžu. Já na to kašlu a radši si jedu někam na dovolenou nebo prostě strávím ten víkend v přírodě. Jo. A taky takhle lidé přemýšlejí i u nás, takže to není jenom v Itálii, ale to zřejmě bude asi celosvětové, kdy tito lidé si myslí, jak vyhráli nad tou společností, nad tím zřízením, tím, že vlastně oni jsou mimo. Oni to nepodporují, nedají jim hlas, takže jsou úplně mimo. A opozice, jako, která je v parlamentu v současné době, tak se podívej, Babiš, ten lavíruje podle toho, jak se mu to hodí, to není žádná opozice a Tomio se tam pere, jak jen může, jako drak a
ti malověrní ještě ho pomlouvají, oni to vůbec prostě nedocení, takovouhle stranu, která tam je a která prostě ty lidi jediná nezrazuje, tak oni ještě tak opovržlivě mluví o SPD. No, já jsem opravdu z toho znechucená. Já vím, že třeba pan Koller říkal, že ho velice teda mrzí, že spousta lidí vlastně to, co říká lidem, tak perou jako muziku a tak jako občas si to zesílí, pak slumí, ale vlastně na to kašlou. Moniko, jaká je percentuální účast ve volbách? Nevíš tak odhadem, kolik se tak zúčastňuje třeba v těch parlamentních volbách, které jsou tak důležité? Minula byla velká účast, to bylo hodně velká účast, já si teď nepamatuju přesně procenta, ale byl to úspěch obrovský v tom roce 2018, kdy se teda k těm volbám šlo a tam jako se volilo opravdu hodně. Ono se zároveň volí i Senát, jako není to na kousky jako tady, ale volí se to prostě celkově, parlament a Senát. Jo? Takže tam byla velká účast, no ale říkám, tady prostě jako celkem se obávám toho, jestli ty lidi budou opravdu tak strašně poslouchat tyhle ty lidi, no jako nevím, kam se to, jak to dopadne. A řeknu to ještě jinak. Právě tím, že se poslouchali tyhle ty různý, jo, tak nedávno vlastně proběhlo v Itálii referendum na justici, že jo? Ano, ano. Který vlastně neprošlo kvórem, protože se prostě ty lidi na to vyprdli úplně totálně, protože samozřejmě státní televize a vůbec jako nedávali žádný jako prostory, taky jaký by měly být nějaká propaganda nebo tohleto, která by měla, nebo ne propaganda, reklama, nebo spíš informační jakoby programy o tom, tak jako proběhly úplně minimálně, fakt jako strašně málo a hlavně jela taková ta jako prostě pomluva i v médiích, že je to na nic a že tohle tamhle a že to je prostě nereálný a že to je k ničemu a že to je škoda jako prostě vyhodit peníze za organizování vůbec nějakého takového referenda a že se stejně nic nezmění a tak dále. No samozřejmě to dali v době, kdy jako lidi začali jezdit ven, že jo, nedali to dřív, jak se chtělo, ale dali to prostě vlastně na květen, že jo, nevýhodně. No, na květen, červenec, srpen, prostě i začátek září, to jsou nejhorší prostě měsíce, že jo, na volby. Nicméně jako opravdu to prostě tím kvórem vůbec neprošlo. A já jsem sama jako se divila prostě, že spousta lidí, který jako normálně jsou uvědomělí, který jako normálně se bavíme, jo, jsou tak nějak bych řekla na stejný jakoby vlnový délce, tak i oni jako nakonec prostě řekli, no my nejdem a tohle, já říkám, počkej, jako kam jdeš, no tamhle, já jim potkala jsem, že jo, paní, a ona říká, no já si jdu tamhle projít, já říkám, no a už jsi byla, no já jsem nebyla, já říkám, tak seš před barákem, tak se vrátí a vem to okolo, ne, jako kde je problém, no a je to vůbec k něčemu dobrý, já říkám, jako prostě nechápu vůbec jako takovouhle odpověď, jo. Jako lidi nechápou jednu věc, nebo já nevím. Všichni chtějí manifestace, všichni chtějí demonstrace, všichni chtějí prostě ukázat vládě, jako co oni si myslí a co oni by chtěli. Ale volby to jsou ta největší manifestace, která prostě vůbec existuje, kde reálně můžete říct, co chcete a co nechcete. Tím, že budete volit toho, tím, že budete volit správně. Ano. Jo? A tam se může udělat změna. To není jenom o tom prostě se ukázat a třeba říct a proběhnout to třeba někde, já nevím, v televizi, v článcích a tak dále. Reálná největší manifestace lidu celého národa je právě ta možnost jít k volbám a volit. No oni takoví ti uvědomělí říkají, no když tam nikdo nepřijde,
tak ta vláda si z toho sedne na zadek a řekne, my se na to vykašleme, jenže oni si tam, tam stačí, aby přišel jeden člověk z jejich rodiny. Zvolíš si to, jako co? Ale Monika to řekla velmi správně. Ano. A přesně tak u voleb každý může demonstrovat tím, že volí to, co chce. Tím se to může demonstrovat. No, že... Ale bohužel asi spousta lidí to nechápe. A co se týká toho referenda, o kterém jsi mluvila, tak já vím, že ty jsi byla volit a že je to tristní, když vidíš ten zájem, že vlastně lidem se tam jedná o jejich budoucnost a oni naprosto rezignovali. Ale to je neskutečný. Speciálně dnes, když prostě jsou ty procesy za svobodu slova a vyloženě politické procesy a nikdo nikdy nemůže vědět, kdy se dostane na lavici obžalovaných za to, že něco řekl třeba tamhle o sousedovi, jo? No ale oni si řeknou, no tak já to nebudu psát na ten Facebook, já to řeknu třeba v té hospodě tomu kamarádovi, který mu prostě důvěřil, no jenže tam bude sedět dalších 10 lidí a najednou prostě někdo řekne, ale to je, a už je to tady hned jako, hned to udáme, že jo, na veřejnost a takovýhle, na veřejnosti prohlášený, tak to bude, to tam zítra skočím těm policajtům, já mu dám, že jo. Dobře, tak... Trošku se posuneme. Moniko, srpen je v Itálii měsíc vlastně dovolených. A všichni si chtěli, ještě i ti poslanci si chtěli také ještě tu dovolenou, jak si asi v klidu užít, proto se to uzavřelo všechno v červenci, upeklo se to v červenci, no a teďka je teda taková doba, že já nevím, ti politici zřejmě asi budou někde ve svých vilách a já nevím, někde teda na té dovolené, jak to, kdo to tam organizuje, říkáš velký chaos, že tam je, že teda jsou tam nějaké agentury, které pracují, že jo, a tak dále, ale přece jenom jako Italové jsou pryč, nebo prostě vnímají to, nebo jak to vnímají v době dovolených? Já mám takový dojem, že to byl vyloženě účel, aby právě to nedopadlo dobře v tom září, aby to právě udělali přes tyhle ty letní měsíce, kdy vlastně i právě nemůžou jako najít lidi, který vlastně by tam normálně byli jindy, protože samozřejmě na ty dovolený ty lidi i přes všechny těžkosti jezdí. Takže nějaký ty petiční stánky samozřejmě osloví méně lidí, než by oslovili, když by to bylo v nějakých těch normálních měsících, když to řeknu mimo dovolenou. Každopádně se mluvilo i historicky o srpnu, august, agosto, že jo, a bylo to vlastně daný jakoby měsíc dovolený jako takový vůbec historicky, kdy se lidi měli odpočinout a jsou naplánovaný každoročně v Itálii právě celozávodní dovolené, že takže opravdu se zastavují i provozy a bylo to v té Itálii vždycky, že ten srpen byl prostě takovej úplně jinhej a spíš se Itálie zaplnila turisty a nebylo jako tak nějak těch... Ten život v tom srpnu v té Itálii je trošku jiný pro ty normální i pro ty lidi, kteří tam žijí. Ano, on se přemístil do takových těch přímořských oblastí a tam prostě lidé si užívají dovolený. A nebo lítají po světě. A nebo lítají, ano, to je pravda. Jo? Takže jako samozřejmě je to velice těžká kampaň i přesto, že co se týče počasí, ono je to velice těžký stát někde u petičního stánku, když máte někde 40 stupňů, jo, nebo ono stačí těch 30, jo. Uh-huh. A jako já si pamatuju jednu kampaň v květnu, kdy byl opravdu hrozně úmorný vedra byly ten rok a jako bylo to velice těžký, bylo to opravdu velice těžký, takže myslím si, že to udělali jakoby na schvál samozřejmě a udělali to vlastně, nebo prezident Mattarella to vyhlásil určitě jako s dohodou, teda samozřejmě se stávající vládou a tak dále,
den potom, co vlastně vyprší ten limit, kdy teda se musí vlastně, měsíců, no musí se, jo, který, kdy ten politik musí vlastně být v té vládě, aby měl nárok potom na tu politickou, na ten politický důchod. Ano. Jo, kdyby to udělali den předtím, tak už by vlastně všichni, kteří jsou v té vládě, už na to ten prostě nárok neměli, ty noví samozřejmě. Jo, takže, to stejný všude. Takže to bylo udělané i takto, že teda všichni, kteří prostě už se do té vlády ani třeba nedostanou, ale už mají ten nárok na ten politický důchod, až budou do důchodu, tak budou mít ten důchod velký, budou ho mít jinak vyměřený. No nicméně teda chaos hlavně právě na té straně těch levičáků, když to tak řeknu, jako zase v Itálii je to úplně jinak postavený, levice je prostě pro imigrační strana, pro LGBT, pro všechno nenormální, jo. Prostě ten, to krédum kdysi dávno, že ta levice prostě za dělníkama a tak dále, tak to už vůbec ne, není pravda, to už dneska plní právě středopravice. Takže ty sociální programy, pomoc, ale samozřejmě i nejenom zaměstnaným, ale i podnikatelům a malým středním podnikům a tak dále, to všechno plní dneska středopravice, což je vlastně v náplni vlastně středopravicových strán v bloku. Konzervativní jako hodnoty, rodina. Ano, rodina, normální život, ale samozřejmě, aby se nezvyšovaly daně, aby naopak, že jo, je tady návrh vlastně z ligy, že jo, aby se teda v tomto, vlastně v této krizi, která nastala, pomohlo lidem tím, že se třeba sníží DPH, co se týče potravin a tak dále, někde třeba i anulovat něco, a což teda třeba zrovna to PD a ty kumpáni jich vůbec neřeší, nemají, jo, takže no, taky by měla prostě vidět, se to všechno, všechno se to změnilo. No, říkám, to uvědomění lidí, jako na jedné straně vidím někoho, koho to nezajímalo, že ho to zajímat začalo, na druhou stranu vidím hromadu nemyslících, prostě naštvaných, jakoby stát, který opravdu jako si myslí, že vyřeší své problémy tím, že teda budou někde nadávat na Facebooku a nedostaví se k těm volbám, což si myslím, že je vyloženě prohřešek a vina, viním ty lidi, kteří se takto chovají, z toho vlastně, co nakonec z toho vznikne, že jo, nebo z těch všech těžkostí, který vlastně nastávají a nastanou, takže oni jsou spoluviníci spolu s těma špatnýma politikama. Ano, je to pravda. To je ta zodpovědnost, o které jsem mluvila, ano, jako ti, kteří vlastně prošustrovali ten svůj hlas, jo, tak se stávají spoluviníky. A to se ale moc nelíbí, když tohle to řekneš někomu, že je spoluviník vlastně na tom, co se děje, protože ten svůj hlas takhle, jak si řekla bych, zmařil. Tak ono dokonce podpořil ještě tu druhou stranu. Tak ono se to samozřejmě nikomu nemůže líbit, protože potom, když nastanou ty špatné časy, tak si možná uvědomí, že to, jak se má špatně, si zavinil i sám a nechce to slyšet, že jo? No jasně. To já je ta pravda, pro kterou prostě se člověk nejvíc hádá, že je to tak. Ale přece lidé mají nějaké zkušenosti. Víš, mě právě vadí, že nepřemýšlejí u toho hlavou, že se nechají ovlivnit nějakými, já nevím, politickými hrátkami a prostě emocemi. Jo, emocemi. Můžu ještě jenom, Martine, jenom k tomu dodám, aby to bylo v bloku, ta myšlenka, tak ono, abych to vyjádřila v rychlosti, ono právě problémem v tomto je taky, že no, teď mi to uniklo, já jsem to tak krásně připravený, jako že to řeknu v jedné větě, ale no,
Teď to mám v hlavě v italštině. Ne, o těch emocích, že se prostě nechají ovlivnit jo, nějakými svými už jsem si to zase přeložila do češtiny. Faktem je, že jak jsi mluvila o té zodpovědnosti, ano, tak faktem je, že spousta lidí bere volby taky jako jakýsi fanklub. Jo, že se nám třeba líbí jedna osobnost, která třeba může i vyčnívat v té určité straně, ale a třeba může být takový, jako zdá se třeba být i rebelem, ale furt je členem té strany a za tím člověkem, to si musí lidi uvědomit, je furt program té strany, protože volby jsou o programu a ne o sympatiích, osobních sympatiích člověka, který, jak říkám, může vypadat, že vyčnívá, někdy tak může vypadat jakoby i jako úmyslně, že jo, aby natáhl hlasy do té strany, takže volit program hlavně, jo, a ne jenom jednoho, který se nám třeba zrovna líbí, protože se pěkně oblíká, nebo, jo. A dobře mluví. Takže pozor, jo, jako není to o žádným fanklubu, je to fakt o tom programu, který potom je potřeba, aby občané vyžadovali, aby ta dotyčná strana plnila. Mě jenom zajímá jedna věc, tady poslouchají vlastně Svobodné rádio lidé, kteří jsou v důchodovém věku a chtějí podporují Trikolóru, podporují prostě různé takové ty nové pravičácké strany. A vůbec se nepozastavují nad tím, že vlastně v tom programu těchto stran není nic pro důchodce. Že teda se tam řekne, dobře, budete mít nějaký důchod a vaše sluníčkové děti, když se dobře vyspí, tak vám můžou přispět na ten důchod 2% z platu, jo. Což je takový trošku sci-fi. Já jenom říkám, že tady lidé měli dát na doporučení Svobodného rádia. Vždycky všichni říkali, ale vy se budete plíst a budete se omlouvat a nám a takovýhle. A nic takového se nestalo. Vždycky to, co jsme tady my předpověděli, tak se nakonec, bohužel, vyplnilo. No jak je to asi možné? No tak příště prostě se zachovejte, teď to řeknu, dle našeho doporučení, protože my máme zkušenosti, my to sledujeme za ty roky prostě, co se tady událo, takže takové. Ale když samozřejmě každý si bude potom dělat, co chce, tak ať se potom nediví. No, tak samozřejmě, že každý má svobodnou volbu, ale je nutno u toho přemýšlet hlavou. Já vím, že spousta voličů Volného říkali, my jsme volili srdcem. Ale to je právě o tom, že tady byla zvolená špatná strategie. A my máme návod, podívejme se na pětikoalici, jaký je to, co je spojuje. Akorát nenávist a chuť k penězům. Že? Nenávist vůči lidem a vůči této zemi, protože to, co tady se děje, tak to je naprostá katastrofa. A když se podíváte nebo poslechnete si projevy pravičáka v uvozovkách Petra Katastrofy, teda Fialy, tak jak mluvil před několika lety, tak to opravdu to bylo moc pěkné. A jak on se pouštěl do toho Bruselu a prostě byl takový pronárodní a správně pravicovej. Ale nakonec, co z toho, co slibovali, co tady jako oni nabízejí teď? Je to přesný opak. To je naprosto protinárodní uskupení, jak říkám, katastrofa. A přesto, dneska jsem si dočetla teda, že Fialovi klesají ty preference, že tam asi jenom 75% lidí, jako, že se jim nelíbí to, jakou politiku on tady dělá. Ale pane bože, jako opravdu je ten národ je... Ježiš, to jsou ty lidi tak jednoduchý, že tady jim stačí pár hezkých slov a patka pěkně učesaná a prostě oni jako, jim to stačí k tomu, aby jim dali hlasy, protože to jsou ty lepší lidi, to je prostě taková ta kategorie, do které my se tak
také řadíme, takže budeme volit a ODS a navíc ti chlapci, co tam spolu mluví, tak oni mají mezi sebou ekonomické vztahy, které samozřejmě nemají napsané na čele, ale existuje to a oni si jdou, to je takový to ruka ruku meje, to je propojený se Stanařema a s Topkou, vždyť Topka se říkalo, že je to dvojka ODS, to všechno jsou pořád stejný lidi, který prostě, kterým se to líbí, že můžou sosat peníze, jo, a tak jako otevřít oči a poslouchat. A dívat se, co říkají. A co je v rozporu s tím, co říkali předtím, že jsou to lidi nespolehliví a že jim vůbec nejde o to, aby tady ta zem prosperovala. A to je největší problém, protože ta zem bude upadat. Ona neprosperuje. A bohužel, já si vzpomínám na Václava Havla, fujfuj, jo, jak se proletěl nad Československou republikou, nad Čechama a jak nad Moravou a jak říká, jaká je to katastrofa. A co by asi říkal dneska? Já teda ještě k tomu dodám, že se mi podařilo vyvést celkem jakoby nejdřív jakoby z míry a pak teda jako rozesmát jednoho italského politika, který se podíval trošku na právě stavy různých těch energií a tak dále, různě po Evropě a ptal se mě, no prosím tě, jako tam u vás, jako co ta vláda vlastně tím jakoby sleduje, teď vy to tam máte úplně katastrofální, snad ještě víc než my tady a to už je co říct. Jako a co tím, jako co teda vám vlastně z tohoto hlediska jako řešení energií ta vaše vláda nabízí? Víte, co jsem mu odpověděla? Teplé svetry. A zasmál se. Jako nejdřív vyvalil oči, pak mu to prostě jako došlo, pak se mu ukázala fotku, obrázek a pak teda jako dostal pomalu škytavku, jako on říkal, no tak to nám tady ještě chybělo. No tak my jsme Švejkův národ a ten přístup je to tady jako vidět na tom, ale řešení, já jsem zvědavá, až teprve bude ta zima, až budou až se budou zahřívat cvakáním zubů, tak to jsem zvědavá, jo, co... K čemu to dojde, protože ti mazánci, kteří ještě tady prostě tomu tleskají, tak v životě se nestarali o nic a většinou jsou navázaný na rodiče a jsou to takový ty mamánci, anebo sedějí u počítače a vlastně neznají pořádně reálný život, mohou se divit. Budou koukat, jaký se stal zázrak, co se týče cyklických období, přijde najednou předčasně doba ledová. No ono se dobře bojuje v létě, že jo? No, ano. Ale v zimě už pak je to horší. Takže takhle. No. Uvidíme, jak ta situace potom bude zvedat lidi ze židlí. Ono asi mě baví takový ten obrázek, že o těch zbraní, které posíláme, že jo, na tu Ukrajinu, ono to tak hezky zabalené, že jo. Teď to putuje, že jo, po té železnici to možná někde vybalí. Teďka se s tím tak jako fotí, jak je to krásný. A to možná, že to někde vystřelí a většinou to teda ta protistrana hned zničí, no ale to nevadí, že jo, no, tak peněz je dost. No, když peníze dojdou, tak si půjčíme, že jo, my přece nás to bude, nás to vědomí bude hřát, že jo, my se i najíme díky tomuhle vědomí, že jo, no, to moc, moc pěkně o té situaci mezi Ruskem a Ukrajinou mluvil Ivan Vyskočil, když řekl, že vlastně co uděláte, když se dva kluci perou, budete a jednomu dáte zbraně, jo, budete mu dávat, aby se to ještě zhoršovalo, asi sotva, jo, tak jako pakli, že se peru, tak je ten konflikt potřeba nějakým způsobem vyřešit, ale tím, že se budou někam dodávat zbraně, tak ten konflikt se jenom zhorší a abychom se pak všichni nedivili. Dokonce těmi výnosy neskutečnými, to opravdu teda mi hlava nebere, jak se někdo vůbec může dovolit takovýmhle způsobem určitým jakoby chovat, kde je diplomacie, kde je vůle řešení nějakého
nějaká ta diplomatická cesta, že jo, která by byla správná pro všechny. Tady ta vůle prostě vůbec není. Naopak, mně to připadá, jako kdyby se prostě snažili ze všech sil vyvolat konflikty ještě větší, ne-li válku. Já to teda taky takhle cítím. A možná, že jako ženský, že to jsme ještě jako vnímavější tady pro ty takovýhle situace. Takže hodně lidí to těžce nese, to, co se děje. To rozhodně není žádný přínos pro psychiku. Já vidím, jak lidé, jak je to ničí. Jak prostě i jejich zdravotní stav se zhoršuje, protože to klima, které tady je, co celospolečenské, je hnusné. No, teďka jsem se dočetl na Seznamu, jak ANO a SPD rozpoutalo to své obstrukční peklo v parlamentu, kdy prostě tato vláda, která vlastně vláda ukrajinskou, by měla mít akorát klid na práci, že jo? Moc držím opozici a doufám, že tady v tom bude teda postupovat i ANO společně s SPD, kéžby, protože to je hrdinství, co oni dělají. To je opravdu strašně náročný. A já teď vzpomenu Jaroslava Baštu, který mu nebylo dobře. Doufám, že je v pořádku a jenom mám strach, aby to ustál, to noční, vlastně to ponocování a to náročné, ty náročné projevy a celá ta náročná situace, protože jsem měla strach, aby prostě nebyl nemocný. My jsme byli v Příčovech a tam řádila nějaká viróza. A chytili jsme to vlastně tady všichni. Možná, že slyšíte ještě pořád, že můj hlas není úplně v pořádku. A právě v té souvislosti jsme mluvili, byli jsme u pana Bašty a tomu nebylo dobře. Takže moc na ně myslím a jsem tam s ním a držím palce, aby to dobře dopadlo a to celé trápení. Já si myslím, že to dopadne dobře a proč bychom nikomu dělali radost, takže... No, dobře, tak je to hodně náročné. Oni věděli, co nastane, že budou obstruovat a že budou se muset pochlapit a vydržet to náročné, ty hodiny, které tam stráví. Uvidíme. No, je pátek, no, takže doufejme, že Petr Katastrofa odjede na chatu a že to tam vzdají. No jo, teď on by to taky nemusel psychicky dát, kdyby měl mimo programu, že jo? No právě, on se řídí prostě tím harmonogramem, který má, to jsou takové ty jeho biorytmy, které musí dodržovat, že on jinak je vykolejený. A tak doufejme, říkám, držím palce SPD. Vážení a milí posluchači, my jsme se pomalinku dostali už na závěr dnešní relace ze studia Kladno, odkud jsem s vámi mluvila Monika, Martin a budeme předávat vysílání do dalšího studia. Čeká na vás Zdeněk Chytra, studio Berlín. A my budeme za chviličku přepojovat. Takže já bych to ukončila dneska. Děkujeme vám, že jste s námi vydrželi. Moniko, prosím, jestli chcete ještě jenom něco, končíme. Takže já se přidám jenom k tomu, co jsi řekla ty, že také držím palce SPD, aby to dobře dopadlo, aby to ustáli. Dobře. Tak, výborně, já také samozřejmě se připojuju a držím i já palce SPD, až to teda dobře dopadne a držte se, chlapci. S vámi se loučím a děkuju za pozornost. A... Mějte se moc fajn a se vám líbí další pořady. Naslyšenou. Naslyšenou.